welcome to the Circuit de Barcelona Catalunya. This circuit has seen some exciting racing over the last quarter century. The question is, which of the young drivers below will be the next to write a chapter of that illustrious history? It's back to the future for the F2 drivers today. We welcome the removal of the chicane in the final sector. It will shorten lap times and reduce the length to 2.9 miles, 14 turns. This was the original setup of the track, but it hasn't been used since 2007. In commentary, I'm Alex Jakes, and I'm joined once again by 2012 GP2 champion Davide Valsecchi. Davide, I imagine you've been around this track countless times by now. Any tips for the drivers out there today? Yeah, you're right. This is a track that has been in rotation for both Formula 1 and Formula 2 for years now. My advice is to watch your tires management. The track has a bumpy surface that can be very demanding on drivers and tires. Play it safe most of the way around, then look at the long straight into turn 1 for overtake opportunities. Takže zdravíčko, dáma pánové, vítám u další epizody ze hry F1 23 z kariéry Romana Staňka. Pokud se nepletu, startuji teda 7, to znamená, že jsem se kvalifikoval 4, bylo to velmi těsné. Jo, pojedeme zase na měkkých, jo, určitě na měkkých. Těch tvrdých už jezdit nechci. A jedeme rovno do toho. Ok, dobrý start. Hned jsem se dostal na pátou pozici. Španělsko není moje oblíbená tráť, to rozhodně ne. Tak to bylo děsné. Ale nejsem tady úplně pomalej, takže to beru jako úspěch. To bylo děsný. Jako v Bahrajnu jsem se trápil o dost víc teda, zatím jako ze všech tratí nejvíc. Teď je přede mnou můj týmový kolega, na to si chci dávat pozor. Nechci ho nějak výrazně zpomalit. Ok, zatím se jich držím, to je dobrý. Tady hodně zatáček, kde jsem rychlejší jako oni. Hlavně na rovinkách mi utíkají, takže tam se, pokud si někoho přijede na rovince, tak musí být velmi blízko. Ok, teď je za mnou blízko Berman. Ale ne dost, aby zautočil. Jsem se dotáhl Novalakovi. Největší ztrátu jsem měl, pokud se nepletu, v prostředním sektoru v kvalifikaci. Právě nejvíc jsem dohnal v tom posledním. Ok, jsme hned za nimi. Berman je daleko, myslím, že nebude mít šanci naútočit. A čekáme na DRS. Ať bude těžká defenzíva. Uvidíme, jestli budu schopen se vůbec nějak ubránit Bermanovi. Tlačící zezadu. 4/10. Má DRS, já nemám. Přibližuje se, beru si defenzivní stopu. Udržím si to. Udržím, jsem později na brzdy. A místo jsem si uhlídal. Bacha, už tam dotahuje i Vasa za Bermanem. Opatrně na ty dva. Pozice stále mám já. Ale musím se dívat hodně do zpětných zrcátek. Berman útočí, jde na vnitřek. Opatrně na Bermana. A pozici jsme si i tak uhlídali. Tak Roman Staněk ukazuje svoje defenzivní dovednosti a zatím se mu to daří. Tak to byl teda velký drift podání Romana Staňka v posledním kole závodu. Jako patrně, aby nás tady Berman ještě někde nepředjel, když prováděl Roman Staněk tak skvělou defenzivu. A teď jsem si nalezl široka. Ale Berman je daleko, nemá šanci. Na té rovince vůbec.
Nedaří se mi, dělám chyby pneumatiky, už to mají plný zuby. Dvě desetiny za mnou, Bearman. Velmi blízko. Poslední zatáčka, cílová rovinka je tady blízko, to bych měl si udržet. A Roman Staněk na pátém místě. No. Páté místo je určitě dobrý výsledek. Ale vzhledem k tomu, že jsem se kvalifikoval čtvrtý a ztrácel jsem jenom 6 setin na vedoucího, tak si myslím, že tohle nebyl úplně nejlepší výkon. A budeme doufat, že v hlavním závodě to bude lepší. Tell me, Davide, what was the key to this success? This race, this win was about one thing. Peršor vyhrává. Puršer třetí. A druhý, kde druhý? And being quick every lap, over and over and over. If you can do that, if you can gain ground when your opponents make mistakes, but then not make mistakes on your own, you can just push and push. And it's time now for the podium celebration. Pak je druhý. Vesty? Je to Vesty? Já myslím, že jo? No, ten teda nemá. A teď už trochu jo, ale není úplně nějak jako šťastnej. Možná bych chtěl asi vítězství hlavně závodě, ale někde začít musí. Puršer už začíná trochu sbírat ta pódiová umístění, ale určitě bych chtěl mít taky lepší výsledky, zatím se mu tolik nedaří ve Formuli 2. A ukážce. Vesty tedy druhý. Okay. Startoval druhý, takže předjel Vestyho. Novalak se propadl ze třetího místa hned na startu. A jo, já myslím, že docela solidní výsledek pro Trident, ale ještě máme hlavní závod. Welcome to the Circuit of Barcelona, Catalunya here in Spain for what is expected to be a very closely contested race. It's back to the future for the F2 drivers today. We welcome the removal of the chicane in the final sector. It will shorten lap times and reduce the length to 2.9 miles, 14 turns. This was the original setup of the track, but it hasn't been used since 2007. Here are the starting positions for today's race. A fantastic effort from Brad Benavides yesterday puts him on pole position, with Enzo Fittipaldi alongside. Looking down the rest of the grid, we have Deruvola, Stanek, Ayumu Owasa, Bearman, Porcher, Novalak, Vishaw, Frederick Vesti. Tady můžete vidět až do devátého místa. Jsme všichni vešli do jedné desetiny. Další rozestupy jsou trochu markantnější, ale všichni se vešli do šesti desetin, to je slušný výkon. A no tak je to velká trať, tak velmi těsné rozestupy. Davide, as a former GP2 champion, can we get some insight to what is running through these young drivers' heads as they sit out on the grid? Ciao, Alex. It's a pleasure to be here. They are nervy moments. There is no doubts about that. Mental strength is the key to remaining calm and focusing on the upcoming race. Formula 2 is so competitive, and all of these drivers knows that they are going to be pushing each other all of the way. In this sport, you have to be able to control your nerves. To je svatá pravda. Tak se ukazuje taky jasně. Start na softech a hardy do cíle, já myslím, že to je nějaká strategie všech, ne? Ano. Všichni dostanou strategii, já myslím, že to nedává smysl, aby se jel opačně. A myslím, že můžeme jít rovnou na to. OK, solidní start, dostal se na první místo hned ze začátku.
tady tři vedle sebe, já jsem před nimi, já jsem na prvním místě. To je vynikající start v podání Romana Staňka do hlavního závodu. A teď je otázka, jestli si to první místo udržím. Benavidez, Fittipaldi spolu bojují, to mi získá nějaký ten čas, ale... Jak jsme se dozvěděli v sprintovém závodě, nejsem tady, nejsem tady v závodě úplně nejrychlejší. Obzvlášť, když budu dělat takovýto chyby. Tady se znovu můžete podívat ještě na start hlavního závodu. Roman Staněk, perfektní odpich. A bude to 300 vedle sebe, tohle mi připomíná start velké ceny Formule 1 z roku 2019. A tohle se Romanovi Staňkovi povedlo, tam byl velký kontakt. Div, že si nepoškodili auto. Tady ještě pohled Fittipaldiho. V zrcátku můžete vidět Romana Staňka. Z levé strany teď objíždějící. Já myslím, že Benavides to mohlo udělat chytřeji. Ve skutečnosti by tohle nedopadlo moc dobře. Tady ještě souboj přetrvával, ale Benavides měl nejlepší rychlost na měžku a udržuje si druhou pozici. Tady ještě pohled Benavidese. No, zbytečně si hlídal až Monster vnitřek. Já myslím, že někdy to udělal stejně jak Hamilton s Bottasem před 4 lety, tak by to dopadlo pro něho a myslím, že nejlíp. Tak zatím si držím první místo, 6 ze 7 Benavide za mnou. Uvidíme, jestli se bude přibližovat, případně vzdalovat. Benavides mi dýchá na záda a bude útočit. On držel ruce v rozestupu, ale teď mi teda fakt nedá spát. Nechávám mu prostor, ale jsem před ním, ale tady jsem ho měl spíš nechat pustit, protože tady je DRS-ko a teď bude mít... Teď bude velmi blízko, bude mít DRS. No, toto je velmi nepříjemná situace pro Romana Staňka. Vezmeme si vnitřní stopu a Iwasa je tam taky, bacha na něho. Brzdím pozdě. Jsme vedle sebe. Toto je těsné. Jsme furt vedle sebe, nevzdáváme to ani jeden z nás. A teď mám výhodu já. Pozici jsem si uhlídal a teď Iwasa, Iwasa se stáhnul. Já to byl Daruvala, pardon. Jsem myslel, že to byl Iwasa, ale byl to Daruvala, nevím proč jsem si myslel, že to byl Iwasa, ten je úplně mimo. Ne, Fittipaldi dokonce, ježiš, já jsem úplně slepej. Se rychle jen jedním okem dívám na tabulku a vůbec si nevšímám, jaký ty jména tam jsou. Benavides opět útočí, ale není tak blízko jako v předešlém kole. Benavides není tentokrát tak blízko. Ani nenaznačil útok a my jedeme do boxu na konci tohohle kola. Ještě v boxech nikdo nebyl. Budeme první, budeme jediní, nebo nás bude hromada? Doufám jenom, že nespomalíme třeba Novaláka. Snad se tým rozhodl správně a nechá ještě okolo díl. Já mířím do boxu. A jsem zatím jediný. Patrně tady na brzdy. Jsem jediný v boxech. Tak to je docela překvapení, protože strategii jsem si nijak neupravoval. Že by se ostatní pokoušeli o výhodu na zahřátých pneumatikách a dostat se přede mě, když budu mít studené, tvrdé pneumatiky. Až pit stop. Okay, pit stop byl rychlej, čistý. A duhen končí. Vypadá to, už jsem chvíli jsem se zatrnul, že bude safety car, to bych byl úplně poslední. Ale vypadá to, že safety car naštěstí nebude. Je relativně mimo závodní stopu, takže, nebo mimo trať. Safety car,
tady asi není potřeba. A my se pokoušíme co nejrychleji zahřát tyto pneumatiky. Aby jsme nestratili vůbec žádnou pozici. Novalak je v boxech. A půlka roštu je v boxech. A pneumatiky nemají žádný grip. Příliš studené furt. Bude trvat ještě určitě minimálně další kolo, než se zahřejou na optimální teplotu. A kde se všichni vynoří? Taky nevím, kdo všechno v boxech, jestli někdo, se kterým jsem bojoval. Ne, zatím se před čema. A to mě je Berme, se kterým jsem nebojoval, takže na to si musím dát určitě pozor. A zbytek gridu je v boxech. A kde se vynoří? Pneumatiky už jsou relativně dobře zahřáté. Využili je daleko přede mnou, ne, není daleko. No, tohoto bude zajímavý, on je na studených, já už mám zahřáté pneumatiky. Chci ho nějak zvnějšku obět. Možná tady na vnitřek na brzdy. Brzdí velmi brzo. Pneumatiky jsou velmi studené a já jsem zpátky na prvním místě. Tak tohle se Romanovi Staňkovi podařilo bravurně. A pokusíme se ujet a využít zahřátých pneumatik. Nepodařilo se mi úplně setřas, Benavide se za mnou, avšak potom už jsou 4 sekundy. Pressure ztrácí. Takže moje jediné obavy jsou momentálně jen pouze jezdit za mnou. Ale jde vidět, ty pneumatiky mi prostě nesedí. A obrovská chyba. Benavides toho bude chtít určitě využít. A Benavides je hned za mnou. To bude těsný souboj do cíle. Po tomhle kole u nás bude pouze 2 kola, každopádně Benavides má o 2 kola novější pneumatiky, které už teď jsou samozřejmě zahřáté, takže momentálně má pneumatikovou výhodu. A je nepříjemně blízko. Jedu okamžitě na vnitřek. A to bude jeho tohle. Tady se snažit nebudu. Ten je prostě rychlejší. Jsme v posledním kole. Blížíme se do cíle. Dotáhli se na nás jezdci za mnou. Tedy Fersher, Vesty a Berman. Jsou to pouze ti, kteří vidím v tabulce. Držím se Benavidese v rozmezí 1 sekundy, ale no, už momentálně ne, každopádně už jsme v cíli, takže teď už je to jedno. Benavides vyhrává, Roman Staněk. Krásné druhé místo. Na to, jak se trápil ve sprintovém závodě, tak si myslím, že toto musí být naprostá spokojenost podání Romana Staňka. Benavides vyhrává třetí. Fersher. A to je Charos vlastně, na to jsem zapomněl. Tak sice nevyhrál český jezdec, ale český tým. That's what let them focus on getting the best out everything else. The car, the strategy, they managed to keep out of trouble the whole way around. Musím uznat, že naprosto čistá rychlost podání Benavidese. Opět gratulace vítězi. 25 bodů, to si naprosto zaslouží.
Myslím, že bude mít nejvíc bodů za celý víkend. To většinou tak bývá, že kdo vyhraje hlavní závod, tak má největší počet. A myslím, že my jsme neměli být moc daleko za ním. Now then, Davide Valsecchi, who would you say was your driver? 29 bodů. Brad Benavides. The team did a good job with the strategy to put him in the pack, and he was good enough to take the opportunities. There will be plenty. No, 29 bodů Benavides. 25. Hlavního závodu plus nejrychlejší kolo, jeden bod ze sprintového závodu a první místo v kvalifikaci. To je naprosto úctihodný výsledek a pro Romana Staňka tedy třetí místo za celý víkend. Je to bedna a v pořadí jsme se trochu odtrhli od zbytku světa. Tedy Ivasa ztrácí 16 bodů, ten měl docela špatný. Pouhých 8 bodů získal za tento víkend. A Roman Staněk, který vede docela s přehledem šampionát Formule 2. Každopádně to bude všechno z dnešní epizody. Já doufám, že se vám líbil. Pokud ano, můžete dát like, komentář nebo odběr. Pokud se vám nelíbil, můžete dát dislike. A zase uslyšíte u další epizody. Mějte se a nazdar!